To je budka a v té budce jsou špačci, neboli vajgly, a vlastně takovýhle množství jsme schopni nazbírat na místě, kde jsou kuřáci, kde mají vlastně svůj smoke point, to znamená před nějakou kancelářskou budovou, za 15 minut. Vhodíte dovnitř, vajgl umře, až bude plnej, je tam senzor, senzor zahlásí, já budka číslo 13, na výstavišti jsem plná, my tam přijdeme, budku vybereme, kurník 2018, který už vypadá tak jako u babiček na zahradě. A můžete tam vidět, že tady máme nájemníka, kohoutka, paduánka, Karla. Můžete ho mít na 20 metrech čtverečních, můžete ho mít na zahradě v satelitu. Můžete zároveň ho něj kouřit, protože máte tam nainstalovanou boudu na špačka. Tenhle kurník je dimenzovaný na 3 až 6 slepic. Jo, a sami vidíte, že toho prostoru je tady dost. Tady vlastně máte mraky prostoru na seno, na zrní, na žrádlo. Seno může být tady. Chceme prostě říct, že se chceme starat o přírodu, že chceme vychovávat lidi, aby si prostě pěstovali vlastní vajíčka, aby měli tu možnost ukázat dětem, že slepice je vlastně něco jako králík nebo morče. A že ty vajgly, ty špačky, které tady se válejí všude na zemi, takže vlastně jsou to taky jakoby vlastně zvířata, akorát mrtví, který znečišťují přírodu.